Dámy a pánové, vážení přátelé, naším dnešním hostem tady ve studiu je dáma, která je z Plzně, tak to za A. A za B se proslavila vlastně v celém světě, by se skoro dalo říct. Takže přesně naplňuje parametry i pořadu, jaký jsem si přál. Čili dnes tady máme Den karamelu a právě v tenhle ten světový Den karamelu je naším dnešním hostem cukrářka, dáma, která se pyšní titulem profesorka cukrářského umění z Francie, paní Mirka van Chils Slavíková. Chils. Mirka van Chils. Ještě jsem to neřekl, že jste si to mohla říci sama správně, protože já bych řekl Gils jako nevzdělanec. A to by bylo špatně. Ne, není to špatně. Já si myslím, že veškeré alternativy jsou přijatelné. Přijatelné. Jste tolerantní. Mm-hmm. To jste se naučila ve světě, předpokládám, být tolerantní. Já si myslím, že tolerance je, dokonce bych řekla, i základem úspěchu. Mm-hmm. A vlastně si rozšiřujete ten jednak svůj vlastní obzor a jednak si rozšiřujete ty lidičky okolo sebe, protože s tou tolerancí vám přibývají, neubývají. Jo. Přitahujete si pomocí tolerance vlastně lidi, které potřebujete do svého příběhu. A ten váš příběh na ten nám dnešní pořad nemůže stačit, Mirko. To ne. Protože vy jste z Plzně došla doslova až na kraj světa, nebo na několik krajů světa, když se to tak vezme. Vy jste byla v Jihoafrické republice, v Americe, všude ve světě. S cukrařinou. To je pravda a vždycky říkám s takovou nadsázkou, že všude jsem pekla buchty, což samozřejmě v češtině znamená kynuté buchty, ale já tím myslím všechno. To znamená od dortu, zákusků až po ty buchty. A vlastně jsem se tomu řemeslu asi nikdy úplně nespronevěřila. To je prostě, víte, ono se říkává, a vlastně jsem tak byla i vychovaná, drž se ševče, drž se kopita. Jasně. A myslím si, že to je svatá pravda. Takže jste všude pekla české buchty, kde jste byla? Všude jsem pekla české buchty. A všude jim chutnaly? Zdá se vám to překvapivé? Mně ne. No, protože asi lidi mají různý chutě po světě a ne všude třeba, abychom mohli obstát s knedlem, zelem, vepřem, že jo? Tak ale s buchtama asi jo. Já bych řekla, že i s tím knedlem, zelem, vepřem se dá uspět. Ale rozhodně se v těch zákuscích bych řekla, že se v celku velice dobře dá projet celý svět, protože tak je to stát od státu, vlastně taková jediná úprava v těch recepturách, že někde musíte cukr přidat a někde ho trošku utáhnout. Takže to je asi jediné, ale my máme výbornou cukrařinu. My nemusíme koukat za hranice, my máme naši původní cukrařinu, máme absolutně luxusní. No to se mi právě líbí, že jste tu naši cukrařinu vyvezla do světa, že jste udělala ohromnou reklamu vlastně Čechám, České republice, tak za to jsem vám chtěl poděkovat, ale my jsme ještě ani nezačali právě říkat to, jak se odvinul váš příběh z Plzně až do Johannesburgu a potom... Až na kraj světa. Až do Ameriky, přesně tak. To bylo tak, že vy jste vystudovala cukrařinu v Čechách, ale vlastně ještě před revolucí jste odešla do zahraničí, je to tak? Tak já jsem vlastně ještě i tu cukrařinu jsem se vyučila v Plzni u pana Pelíška v Sirkové ulici, která už dneska neexistuje. A vlastně tady to všechno začalo, když starý pan Hoffmann, cukrář, takový morousovitý děda, nikomu nic nechtěl říct, žádný tajemství prozradit. No a já, když už tedy něco dělám, tak buď to dělám naplno, nebo to nedělám vůbec. Takže samozřejmě mě v té cukrařině a já jsem měla obrovskou podporu od rodičů, takže mě samozřejmě zajímalo víc, než jenom to, co jsme se učili. A tak víte, jak to je, no? To člověk musí, když ho vyhodí dveřma, musí přijít oknem. Já jsem panu Hoffmanovi dokonce začala chodit i pro pivo, až mě s panem Peliškem mysleli, že mě odradí. Dali mi kyblík starého marcipánu barevného, různobarevného. Já jsem skutečně nevěděla, co s ním tenkrát, protože jsem byla v prvním ročníku. A tak ten marcipán jsem si doma nastrouhala podle starých těch cukrářských knih a lehce jsem ho povolila bílkem. A tím jsem si vypracovala tu hmotu a za 24 hodin jsem přinesla vymodelovaný 3D plzeňský znak, aha,
který byl dokonce dlouhou dobu byl na radnici. A dál už nevím, dál mi ty stopy už nebyly registrovaný a vlastně jsem s tím otevřela k té hezké cukrařině dveře. Že jsem tím pánem začala víc modelovat, víc se věnovat té výtvarné cukrařině. Taková umělecká, jak by se dalo říct. Ano, a to mě bavilo. To mě samozřejmě u toho řemesla hodně drželo, protože představa, my jsme dělali zhruba 2500 věnečků denně. To je děsivý. Tak vy jste původně chtěla být výtvarnice, že jo? Takže nakonec se to do té vaší cukrařiny promítlo. Ano, ano. Děláte úžasné věci. Ano. Tak to řekl můj táta, že jo? Tatínek mi řekl, výtvarníkem nebudeš, to jsou příživníci, a jíst se bude vždycky, jo. Tak půjdeš k cukrařině. Tak táta byl pragmatik. A tam to svý výtvarno využiješ také. Jo. Víte, měl obrovskou pravdu, protože jako výtvarník bych asi vůbec nemusela být vidět, že jo? Protože výtvarníků je hodně a dostat se na to výsluní je velice těžké. Ale jako cukrář už to, no neříkám, že to bylo lehké, to v žádném případě, ale asi to bylo rozhodně lehčí. Rozhodně to bylo lehčí. Pak jste šla do Poděbrad, do Prahy? Pak jsem dělala, a protože to všichni mý cukroušci milují, tak vám řeknu, že já jsem byla strašně zlobivý dítě. A pár plzeňáků takových je, kteří mi to nedávno dokonce připomněli. Aha. A já jsem vlastně z Plzně, protože v té době jsme v tom třetím ročníku jsme byli na Sotmu, to byla taková socialistická soutěž a byli jsme v Krakově. Ano. Já jsem byla mým mladším reprezentantem a kapitánem toho družstva v 18, takže, no a my jsme tu soutěž vyhráli. A já se vrátila samozřejmě, že v těch 18 letech si člověk myslí, víte, jak to je, že už se nic učit nemusí. Jo. Já bych dala takový velmi jadrný příměr, což si samozřejmě nechci dovolit, ale řekla jsem si, že prostě jako všechno, vím, co mě kdo bude učit, že jo. A nicméně jsem udělala rozdílové zkoušky na pardubickou průmyslovku. Ale já jsem ji musela během toho prvního roku opustit, protože jsem víc flámovala, než studovala. Ale tatínkovi bylo hrozně moc líto, že to takhle dopadlo, protože hloupá jsem asi určitě nebyla. Tak jsem si asi o 2 roky později začala studovat poděbradskou hotelovou školu, kterou jsem zdárně dokončila a pak už jsem se snažila být hodné dítě. Nebo. No ale tak úplně se to nepovedlo, sfalšovala jste tu výjezdní doložku, že jo? No to, ale vždyť víte, co bylo za dobu, že jo, to nešlo jinak. A my jsme 4 roky čekali na potvrzení výjezdní doložky, aby jsme mohli odjet z Čech, protože cukrářsky my byli Čechy malé a já jsem si řekla, což jako je tvrdohlavost houževnatá kozoroží, že musím dobít Francie. No ale to tenkrát nešlo, já jsem nemohla tušit, co se stane, že jo. A takže 4 roky jsme žádali o výjezdní doložku, to se nám moc nedařilo. A 4. rok jsem zůstala doma v domácnosti s tím, že tedy konečně uvolním jednoho toho člena z nás. A manžel přines papír, který musel vyplnit pro výjezdní doložku. Já říkám, pojď sem, hele, už to trvá tak dlouho. No a protože já jsem i kaligraf, výtvarno je mi blízký, ano. Tak já jsem tam prostě švihla ten podpis souhlasný a jeli jsme. Takže takovýhle byl odjezd. Krásný mikropříběh z vašeho velkého příběhu. Vy jste odešli do Německa, ale velice rychle jste pak vlastně z Německa se přesunuli až do té Jihoafrické republiky. To vzniklo jak ten nápad, že pojedete zrovna tam? Tenkrát to bylo tak, že jsme si v Německu museli zažádat o přijetí, takže my jsme měli Ameriku, moji vysněnou Brazílii, kam jsme se nedostali, což nevím, jestli je dobře nebo špatně. Já si myslím, že v životě je vždycky všechno tak, jak má být, takže špatně určitě ne. Jo. A zároveň Jižní Afriku. Tyhle ty exotické země, to má vlastně v podstatě takový úvod doma, protože můj tatínek byl
jeden z velmi známých kaktusářů, zakladatelů kaktusářů. Jasně. Později se to rozvinulo do subtropické a tropické rostliny, exotické ptactvo. Já jsem vlastně v té exotice žila a velmi jsem toužila poznat tu přírodu a vidět to Rozumím. Na vlastní oči. Takže vlastně to nebyla vzdálená myšlenka, nebyl to žádný prostě momentální úlet, ale takhle se to vyvinulo. A představte si, že my jsme dostali ve stejný čas přijetí do Ameriky, do Spojených států, a zároveň přišla Jižní Afrika. My jsme tu Ameriku vůbec prostě ani ve vteřině jsme neuvažovali odjet do Ameriky. A samozřejmě, že jsme letěli hned do Afriky. Tam jste byla nakonec jak dlouho? Tam jste měla cukrárnu, pokud vím. Ne, tam jsem neměla cukrárnu, ale byla jsem tam 4,5 roku. 4,5 roku? Mm-hmm. Ale že byla jste se tam cukrařinou, ne? Vždy a všude. Já jsem vlastně do Jižní Afriky jste se mohl dostat tak, že jste dostal umístěnku. Mm-hmm. A my jsme dostali umístěnku do jednoho z nejlepších hotelů v centru Johannesburgu. Tenkrát. Aha. Dneska už vím, že ten hotel už to je za Zenitem. Takže takhle jsme vlastně začínali v Africe a pak jsem dělala manažerku velké pekárny, cukrárny. Mm-hmm. A pak už přišel čas zase zvednout kotvy. Tak jste vzala Trabanta a jela jste z Johannesburgu. Ne. Volkswagen Beetle. Já to trošku vylepšuju. No, Trabant by byl dobrý, jo, ale ten prostě v Africe nenajdete. Že? Ale byl to ještě vzduchem chlazený. Aha. A mimochodem vám můžu říct, že myslím, že bych na něm uměla lecos opravit, jak bylo to auto jednoduché. Jo. A s tím jsme přejeli 17 000 kilometrů napříč východní části, v podstatě lehce ve stopách Hanzelky a Zikmunda. Jak jste to jeli dlouho? Jak jsme to jeli 3 měsíce. To musel být neuvěřitelná úžasné. Škola. Úžasné, protože vlastně až teprve touhle cestou jsem teprve ochutnala Afriku, protože když spíte v buši jenom pod moskytiérou, ráno se probudíte a tam máte takové ty obrovské žížaly okolo sebe černé, tak to je trošku děsivý, ale uděláte si snídani a to je naprosto, naprosto nepřenosná zkušenost, že se k vám připlouží tím nádherným plavným krokem žirafí stádo a vůbec vás necítí jako vetřelce, jako nebezpečí. A koukají, co děláte, že jo? A to je neuvěřitelně nádherný zvíře. Nebo drzá opice, která vám ukradne pánvičku, ze které jíte. Vybere. Se k vám chovali přátelsky, protože si říkali ty žirafy, že to je zebra. Asi jo. Dneska přišla. Asi ano. Takže vidět tu přírodu takhle naživo, jasně, s plným respektem samozřejmě, je neopakovatelné. Taky se mi to povedlo, já jsem tam byl jenom jako turista, ale byl to i tak ohromný zážitek v blízkosti těch zvířat. No ale pojďme dál zase zpátky k tomu vašemu tématu. Takže po té cestě jste už měla plán, když jste byla na té cestě africké, tak už jste věděla, co budete potom dělat, až se dostanete zpátky do Evropy? Já jsem asi velice spontánní člověk vlastně bych řekla, že možná asi veškeré ty výzvy v životě jsem vždycky nějak přijímala, neodmítala, přijímala. A tam byla jedna velká výzva, a to, že odjedeme s mým druhým, my jsme nebyli oddaní, mm-hmm, takže s přítelem a tatínkem mých synů, že odjedeme do Ameriky, protože on byl Čechoameričan, nebo je Čechoameričan. A takže jsme se sebrali a odletěli jsme potom z Čech do Ameriky. Tak se vám ta Amerika splnila? Tak se splnila i ta Amerika. Tam už jste cukrárnu měla? Ale víte co, cukrárnu, ano, pekli jsme pernikárnu, protože my jsme v Americe dělali perníky. A můžu vám říct, že já jsem vlastně v té Americe došla k tomu závěru, že jsem byla ráda, že jsme se rozhodli pro Afriku. Protože Amerika je obrovský kontinent. Co stát, to je to jiné, to je pravda. Ale připadá mně, že ta Afrika byla prostě taková čistší. Jo.
bylo to tam, rozhodně to bylo lepší. Náš perník český byl obrovský úspěch. A prošla jsem tam takovou business školou, protože Harry Davids, oregonská firma zásilková na naprosto špičkové ovoce a veškeré produkty farmářské, to jste dostal 6 hruštiček za neskutečnou cenu, ale na té hrušce jste nenašel chybu. Jo. To bylo prostě všechno tak dokonale balené, krásné. No a já jsem tam jezdila, no bratru, řekla bych, že půl roku každé pondělí s různým druhem perníku, než mě začali akceptovat. Já jsem si řekla, tak takhle to je. Já jsem věděla od té obchodní ředitelky, že má dítě a jestli to dítě pápá, nebo má rýmičku, všechno možný. Než přišel ten den D, kdy řekla, tak jo, na Vánoce chceme 500 perníkových chaloupek. Jo. No, bylo to dobrý. Bylo to hodně dobrý. Pak jsem dělala, zase jsem využila své výtvarno, protože jsem do toho obchodu dělala i dekorace, jako třeba metr na metr českou vesničku perníkovou, včetně figurek, hezky, taková ladovská. Jo. A různé věci jsem pro ně dělala potom, ale skutečně než vás akceptovali, to bylo martyrium. No, Mirko, to asi platilo nejenom v Americe, protože vy jste mi naznačovala, že prosadit se ve Francii mezi cukráři, tak to byla podobná akce, podobné martýrium. V mé době to tak bylo, protože dneska už samozřejmě tento prostředí je otevřenější. Prostředí je otevřené i ženám. Aha. Tenkrát to ještě to tak nebylo, takže já jsem vlastně v té Francii byla první východoevropánka, ještě ke všemu žena. A když jsem tam byla na té vysoké škole cukrářské, to samé, to bylo, já jsem měla okolo sebe 70 mužských, ale to bylo dobrý. To bylo dost dobrý. No nicméně je pravda, že to bylo složité. Bylo to složité, než jsem si získala ten respekt. O kolik jste musela být lepší než ty chlapy, abyste se tam prosadila? O kolik lepší? Kdybyste byla stejně určitě dobrá. Určitě lepší, ale nejsem schopná definovat o kolik, ale... Ale víte, on je velice, nebo já jsem to měla možnost vnímnout, že jeden zásadní rozdíl mezi mužským cukrářem i výtvarníkem a ženou je v tom, že tenkrát, dneska už zase všechno je posunuté úplně jinam, ale tenkrát to bylo tak, že ten muž výtvarník byl vynikající, nebo cukrář byl vynikající technik. Mm-hmm. Ale víte, jak to je? Chyběl mu tam kolikrát takové to estetické cítění. Ať už v barvách, nebo v té skulptuře celé. Že jo? Ten rozdíl tam zásadní byl. Takže v tom jsem asi měla trochu malinko v plusu. Jasně. Ten svůj výtvarný talent třeba, nebo jak by se to dalo říct. Tak tohle byl ohromný úspěch, že jste se stala tou profesorkou cukrářských umění ve Francii, že jo? Určitě být akceptovaná v jakékoliv francouzské organizaci, být akceptovaná v národní francouzské soutěži je pro mě enormní úspěch, protože oni jsou trošku nacionalističtí a tohle nebylo úplně jednoduché, ale tak se povedlo. A otevřelo vám to, myslíte, dveře potom do toho Švýcarska? Bylo to už potom pro vás lepší, když jste měla za sebou tu francouzskou historii? Přijali vás tam s nás? Asi vždycky jedno ovlivňuje druhé. To asi tak v tom životě chodí. Ale ono, víte, jak to je? Člověk musí stát ve správný čas na správném místě a mít tu kapičku štěstí. Tak to je. A to se vám povedlo, protože jste získala těch titulů po světě cukrářských, těch vítězství, ohromnou řadu. Ale víte, já vám to řeknu tak, že já si myslím, že to vítězství na těch soutěžích, že člověk musí trochu brát s nadhledem, protože to vítězství je těch pár vteřin, co vám předávají medaily. Další den je někdo úplně jiný na těch stupinkách, takže tohle to je. Já jsem vždycky tyhle ty soutěže brala jako takové, že jsem si mohla výtvarně pustit žilou. Mohla jsem na tu soutěž udělat něco, co běžně v té cukrařině neděláte, protože by vás to ani neuživilo. A když to má ten výsledek,
tak je to přeci báječný. A co jste udělala za takové pro vás nejhodnotnější věci, třeba i z toho uměleckého hlediska? Má specializace je karamel, tahání karamelu, takže vlastně bych řekla, všechny ty skulptury z toho karamelu jsou pro mě významné, ale samozřejmě, že pro mě je asi nejvýznamnější bazilejská poslední zlatá medaile, protože to má velikou citovou spojitost s mojí maminkou. A tam jsem zažila něco, co bylo absolutně atraktivní, protože ta hodnotící komise, já jsem stála nedaleko, poslouchala jsem je, a ta evropská část té komise, jako se nad tím nějak ani moc nepozastavovali, ale Asiati, ty se nad tím hodně pozastavili a právě jim ukazovali, co za detaily na té panence rokokové je a co všechno musela obnášet ta práce tuhle panenku vytvořit. A já si myslím, což mě velice mile překvapilo, protože Asiati jsou výtvarně vynikající, a že mi to přineslo zlatou medaili a právě díky nim, jejich hodnocení, tak to bych řekla, že asi je jedno z největších. To byl rok 2013, jestli se nepletu. Ano. A byla to ta panenka z karamelu? Ano, karamelová panenka, která mimochodem do dneška stojí v Eindhovenu ve škole Roy Pane. To je škola pro kuchaře, cukráře a číšníky. Hotelová škola. To je moc pěkný. Mirko, toho povídání o vašem bohatém, barvitém, cukrářském a nejen cukrářském životě, toho by bylo opravdu veliká halda. Nevejde se nám to do jednoho pořadu, to prostě není možné nacpat. Každopádně, my jsme se vůbec ještě nedostali k vašim receptům, ale to vlastně ani nemusíme, protože ty jsou vlastně ve vašich knížkách a tím pádem lidi se k ním můžou dostat velice snadno, nemusíme to probírat tady. To, abych nestrácela čas probíráním při interview, tak jsem radši napsala knížky. Děkujeme. Knížky mimochodem velice úspěšné. Já si toho velice vážím, samozřejmě, že ta úspěšnost je daná všemi pekaři, cukráři, amatéry, možná i profesionály v České republice, za což velmi děkuji. Ale já už začínám využívat ty knihy, tak je to možná takový můj selský rozum, protože víte, ono je, neustále chodí dotazy, přispějte, pomozte a tak dál. A já sama ze svého úhlu pohledu říkám, že to nevím, to jsou pro mě černé díry. Rozumím. Ale když nabídnu svoje knihy k prodeji, kdy zisk jde na pomoc, tak si myslím, že to je správné a fér, protože ten člověk za tu pomoc něco dostane. No a letos jsem si vymyslela, že začneme pořádat, byla bych velice ráda, kdyby to bylo každý rok, nebo možná víckrát za ten rok, takzvanou akci cukrouškovské pohlazení, protože já velice s oblibou nazývám všechny svoje cukráříky cukroušky. To zní hezky. A tohle první pohlazení vlastně dostane chlapeček Adámek, který se z vegetativního stavu dostal do Olomouce, kde je rehabilitační centrum a on vlastně se zpátky trénuje do života. Jo. Nebudu vyprávět celé to story. Jasně. Je to story, který člověk by prostě řekl, že to je naprosto neuvěřitelná nálož, co ta maminka s tím chlapečkem dostali. A takže to bylo jednoduché rozhodnutí, že do velikonočního pondělí se prodávají knihy, ze kterých zisk jde právě Adámkovi, aby jsme jim ujednodušili život, protože to vyžaduje, samozřejmě víme, že hodně peněz, ale zároveň, aby ta maminka mohla dát tu péči a přítomnost Adámkovi. Tak to je moc hezký. Děkuji, že jste to tady dneska, Mirko, zmínila. Díky, že jste přišla za mnou do studia. Ať se vám daří, protože když se bude dařit vám, tak se bude dařit i vašim charitativním projektům a tak by to asi mělo na světě chodit.
Takže určitě, já si to myslím, že to tak má fungovat. A no, já se třeba možná těším na další setkání, protože my já si taky. To můžeme pěkně rozložit, že jo, ten život. Máme toho spoustu, nebo vy, ještě co říct. Tak díky moc. Děkuji moc krát. Naším dnešním hostem tady ve studiu byla Mirka van Hils, abych to řekl dobře, světoznámá cukrářka z Plzně. Mějte se hezky a příště zase s nějakým dalším takhle zajímavým hostem.